Dobrý den, zdraví Jirča Kubantová. Já jsem dneska měla konzultaci na téma vzteku u 2,5letého batoleta. Jehož maminka chtěla vědět, jak se postavit k tomu, že se vzteká, když chce, potřebuje máma odejít z hřiště, nebo když chce odejít od babičky a dědečka. A v průběhu toho, co si běžně říkáme s rodičma, nebo co učím v semináři, kdy pracujeme jednak se sebou, abychom mi zůstali v pohodě, nabízíme volby, převádíme to dítě do další nejbližší činnosti, která může být motivační pro to dítě, aby bylo ochotné to hřiště opustit. A nabízíme naslouchání a pochopení, proč tomu dítěti se nedaří nebo nechce odejít. Tak mi tam dneska cinknul ještě jeden aspekt toho, proč je moc důležitý pracovat s emocema u malých dětí, když po nich něco chcem, proč dává smysl nedostat je do tlaku. A to je ten celoživotní otisk, který naše děti dostanou z toho, že po nich někdo něco chce a oni by měli vyhovět. Když vychováváme děti tak, že i hezky, i s láskou a s respektem jim vysvětlujeme, proč je teďka potřeba odejít z hřiště, že mámě se chce čůrat, že máma potřebuje doma kojit, že máma potřebuje jít ještě stihnout na poštu a pošta bude zavírat. Toto všechno jsou logické argumenty, které jsou úplně platné, ale tomu dítěti nepomáhají v tom, aby odejít mohlo. Naopak mu vytváří averzi v těle, averzi, která zůstane nakonec v podvědomí a v těle, vůči požadavku ženy směrem na druhého člověka, jo, ať už je to žena nebo muž. Když se to promítneme do dospělého života, tak žena manželka chce po svém muži něco, co logicky adekvátně vysvětluje. A muž, pokud není vědomý a pokud není v kontaktu s tím tělem a nepracuje na sobě a nezjišťuje, jak moc se jeho dětství otiskuje do jeho aktuálního života, tak cítí v tom svým vlastním těle v tu chvíli odpor na požadavek ženy. A žena může vysvětlovat horem spodem, a protože on není v kontaktu a není ochotný jít do těch emocí, protože ho to nikdo ani nenaučil, tak není ani schopný jít do těch emocí. Tak jako buď vyhoví a stane se hodným klukem, anebo je v odporu a nechce to dělat a neudělá to. A to dospělá žena je smutná, až naštvaná a doma vznikají hádky. A ta příčina není v tom aktuálním životě, ta příčina, nebo v tom momentálním stavu, ta příčina je někde hluboko v minulosti, kdy mámy a tátové kladly požadavky na svoje děti a vysvětlovali jim, proč by měli pochopit, ale nikdo je nenaučil naslouchat svým pocitům, svým potřebám a komunikovat o tom, ty potřebuješ tohle, já tohle, jak se domluvíme, jak to bude. Chápete, co mi tam dneska cinklo? Když se snažíme domluvit s našimi protějškama, s našimi partnery a partnerkami, tak se v nich ozývá strašně hluboká zkušenost, kdy měli poslouchat. A i když to dávalo smysl, tak v nich zůstalo to vnitřní ne, to ne, který nikdo nikdy nevyslechnul, to ne, který ani oni sami možná teďka necítí. Oni se nechcou bavit, oni se nechcou domlouvat. A my si říkáme, proč to tak je, co jsem udělala špatně, co jsem měla udělat jinak, proč je tak nepřístupný, proč je tak nepřístupná, proč nechápe, že bych se s ní chtěl potkat třeba v intimitě, proč nechápe, že bych se s ním chtěla potkat v intimitě. A jak oni mají říct ano, když jsou třeba v tu chvíli odpojení, nevnímají, něco je bolí, něco je trápí, něco je tíží a neví, že aby jsme se mohli domluvit, tak se první potřebujeme napojit. Vím, že tím teďka nasazuju velký brouk do hlavy v mnoha z vás. Vím, že někteří z vás budete mít další věc, které se můžete bát, jak traumatizujete vaše děcka. Ale já vám to neříkám proto, abyste se víc báli nebo abyste se víc jako snažili. Já si myslím, že když chceme měnit postoj k dětem a chceme s nima pracovat vědomně,
tak potřebujeme vidět vlastně celou tu potenciální cestu. Protože vychovat dítě, který je v odporu, nebo vychovat dítě, který je hodný kluk, hodná holka, není to, co chcem. My chcem vychovat člověka, který si je vědomý vlastních potřeb, tužeb, přání, pocitů a dokáže o nich mluvit s tím druhým. Protože až když já vím, co potřebuju, chci a cítím, a potkám se s druhým takovým člověkem, který stejně jako já ví, co potřebuje, chce a cítí, tak teprve tehdy začíná dialog. Teprve tehdy si můžeme začít naslouchat. A teprve tehdy se nám může dařit mít dlouhodobě pěkný, dospělý, zralý vztahy. A můžeme teprve tehdy vychovávat naše děti s láskou a s respektem, protože se dokážeme domluvit. Jestli v tuhle chvíli máte doma protějšek, ať už muže nebo ženu, který, s kterým je to těžké to domlouvání, tak je potřeba si s tím popracovat, protože tu práci můžeme udělat jenom sami na sobě. My toho partnera nezměníme, jeho traumata neodbouráme. My můžeme jenom změnit ten postoj a to, jakým způsobem žádáme o věci, které žádáme. U malých dětí by to bylo tak, že by třeba plakal, že chce zůstat na hřišti a já bych řekla, ty chceš zůstat na hřišti, tobě se tam moc líbí. Jo, tě by tady bavila klouzačka a houpačka a moc jsme si spolu užili tady, jak jsme se honili kolem kašny. To bylo hezký. A teď přemýšlím, jak to udělat dál. Mám trošku hlad a říkala jsem si, že bychom spolu si mohli dát doma polívečku nebo palačinky. Jak to máš ty se svým hladem? Šlo by teďka jít na polívku a palačinky? Nebo se potřebuješ naposledy zhoupnout? Tady tenhle příklad přímé řeči není univerzálně platný pro všechny děti. Ale snažím se vám nastínit, že je rozdíl mezi řečením požadavku a vyjádřením potřeby. Chcete to dítě naslouchat potřebám druhých lidí, jejich vlastním potřebám. A pak teprve může začít dialog. Moc vám s tím držím palce a zdravím. Jirča Kubantová.